Ten Andílek ještě pořád v šatičkách, viď? No, jen kdyby tak to šlo, pojď. Přitáhni se. Polechtáme. No, co to je? Hele, kdo to tady vysturkuje, holej zadek. Jakou měla radost. Hele, a já měla to, a jí se líbí, když dáváš pusu, Ondro. Pojď ještě dát pusu. Ondra jí dal na čelo pusu a ona je radostí vyskla, viď? No.